Tento podcast vám prináša norské prémiové rybie oleje Müllers, omega-3 pre silnú imunitu, zdravé srdce a lepšiu pamäť. Ako je to v prípade orechov? Keď si chcem urobiť napríklad orechový závín z klasických vlašských orechov, oni sa zničia tie omega-3 aj v tom koláči? Ne, nezničí. Budete pěkně si v jablíčkovém závinu chroupat ty zdravé ořechy s omega-3 mastnými kyselinami, akorát třeba takové mandličky už takový velký benefit omega-3 nemají, takže já, která miluju mandle, tak už tolik těch omega-3 do sebe nedostávám. Tak ty vlášské majú najviac omega-3. A oni sú vlastne viac odolné voči tomu pečeniu napríklad? Jo, je to tak, ta struktura toho ořechu vevnitř prostě to ochrání. Šéfredaktorky magazínov Dobré jedlo a zdravie Ema Pospíšilová Tekeliová a Lenka Dubašáková Štefánková spojili svoje sily, aby zistili, aké jedlo pomáha proti rakovine, kedy vám klobása a čokoláda neublížia pri diete a kedy si môžete dať pohárik po športe. Každý týždeň vyspovedajú odborníkov a špecialistov, aby sa nám všetkým dobre jedlo a zdravšie žilo. Lenka, ty si zo zdravia. Vysvetli mi prosím ťa, aký je rozdiel medzi omega-3 a omega-6 mastnými kyselinami? Ema, víš, ja sa vždy teším na túto tvoju prvú otázku, ktorá ma vždy ako prekvapí. Máš pravdu, som zo zdravia. A mohla by som ti to teda vysvetliť, ale dnes tu máme väčšieho odborníka, ako som ja. Do našho štúdia prijala pozvanie farmaceutka Gabriela Kroupová. Vítajte u nás. Dobrý den. Pani doktorka, prezrate nám, aký je rozdiel medzi omega-3 a omega-6 nenasytenými mastnými kyselinami? Jsou to látky, které naše tělo potřebuje, látky esenciální, my si je nedokážeme vytvořit, to znamená, my je musíme přijímat v potravě, protože jsou nezbytné pro správné fungování buněčné membrány. To znamená takové té ochrany každé naší buňky a jsou nezbytné pro správnou funkci kardiovaskulárního systému, to znamená srdíčka, pro správnou fungování mozku, očí, takovou tu zdravou imunitu, ale i naši paměť a myšlení. Ja som počula, že existujú aj omega-9 mastné kyseliny, to sú trojky a šestky zrátané? Ne, 3 plus 6 je, ano, vždycky bylo 9, ale není to tak, omega-9 máte pravdu, ty ale nejsou esenciální, my si je dokážeme tvořit z látek tělu vlastních a když se podíváme na omega-9, ty jsou zajímavé tím, že se vyskytují třeba v avokádovém oleji, vyskytují se v olivovém oleji, ale když jako my ženy se podíváme na přípravky třeba v lékárně, na krémy, tak si můžete všimnout, že tam už je dovětek v některých omega. A to jsou právě ty omega-9 kyseliny, které mají výbornou hydratační schopnost. To znamená, nabustují tu naši pleť, ať jsme krásné, mladé, svěží. Máme teda omega-3, omega-6, omega-9. Ktoré z nich sú pre človeka najdôležitejšie? Sú to tie trojky? Já bych řekla, že omega-3 i 6 jsou důležité. Každá má v tom organismu nějakou svoji úlohu, ale omega-3 jsou protizánětlivé oproti omega-6, které jsou prozánětlivé. Ale protože každá reakce imunitního systému vždycky začíná jakoby zánětem, tak proto říkám, že i ty omega-6 mají svoji úlohu, ale důležitý je, v jakém poměru my přijímáme do organismu omega-3 ku omega-6. Dobre, takže dnes sa budeme venovať omega-3 a omega-6 mastným kyselinám a predstavte nám tak bližšie, ako fungujú vlastne v našom tele. Jsou to látky, které, dalo by se říct, chrání náš organismus tím, že tvoří jakoby tu pevnou stěnu té buňky, tak vlastně chrání před působením různých vlivů zvnějška, bakterií, vlivů stresu, takového toho oxidativního stresu, vlivů virů a tak dále. Takže pro správné fungování té každé buňky, a to jsou omega-3 a omega-6, ty jsou zase zodpovědné, když jsem říkala, že každá imunitní reakce začíná zánětlivou reakcí, obrannou reakcí organismu, tak jsou zodpovědné za tvorbu těch signálních molekul, které se vyplavují právě při té ochraně. To jsou například prostaglandiny. Ja mám teda omega-3 spojené najmä s rybami, ale viem, že sú aj v orechoch alebo v semienkach. Automaticky mi teda napadá, či ľudia, ktorí žijú pri mori, majú výhodu oproti nám suchodzemcom. Mají.
mají jakoby ten zdroj těch ryb přímo z těch volných chovů. Oni nepotřebují si někde něco pěstovat na farmách, nepotřebují, aby ty ryby byly krmeny granulami, tak jak to bývá u nás, ale skutečně ty ryby samozřejmě v tom volném moři se stravují řasami, které mají omega-3 mastné kyseliny, různými těmi korýši a tak dále, takže to je to nejlepší, co můžeme udělat. Když se podíváme na eskimáky, ti, kteří sedí u toho svého iglu, mají vydlabanou tu díru a loví ty ryby, tak jejich poměr omega-3 vlastně k omega-6 je například 1:3, což je ideální, protože Světová zdravotnická organizace hovoří, že poměr by měl být 1:5, nebo což by bylo ideální, ale eskimáci jsou na tom ještě lépe. A lidé samozřejmě i ve skandinávských zemích jsou na tom velice dobře. A to je nejenom tím, že se stravují právě těmi rybami jako takovými, ale oni už jsou od malička zvyklí užívat i ten rybí tuk, tak jak jsme byli my třeba zvyklí ve škole. Znamená to, že stredomorská dieta, ktorá je taká veľmi populárna, je plná hodnotných omega-3 kyselín? Je to pravda. Záleží samozřejmě, jakou rybu třeba ten člověk užívá nebo jí, protože největší obsah omega-3 mastných kyselin mají trestčí játra a potom to jde jakoby těma hodnotama dolů, ale je to pořád velmi zajímavý jakoby obsah, protože tam máte losos, máte tam tresko, máte tam sardinky. A ja ako človek obyčajný si viem odsledovať na tanieri, aby som to tam mala vyvážené, tie omega-3 a omega-6? Určitě ano. Otázkou je, jestli jste schopná jíst 2x, 3x týdně rybu z volného chovu, to znamená nejlépe volně se žijící, bydlící někde v norských fjordech. Máte možnost mít zdroj z nějakých těch trhů, protože já jsem třeba teď byla ve Španělsku, ve Valencii a miluju navštěvovat jejich trhy. A tam vidíte opravdu ty čerstvé ryby, všechny. A ten losos nevypadá na tom trhu tak jako u nás, krásný v celku, oranžový. Tam je takový lehce povolený, starorůžový, ale ten má ten správný poměr omega-6 ku omega-3 oproti tomu, co kupujeme tady. A určitě, pokud zařadíte ryby, děláte velmi dobře. Pokud zařadíte ty vhodné oleje, to znamená vyměníte slunečnicový, který obsahuje velké množství omega-6 mastných kyselin za olivový, lněný, který ale je vhodný pro studenou kuchyni, avokádový, kokosový, konopný, tak děláte dobře, ale vždycky na tom talíři by měly být i ta příloha. Já nejsem zastánce bezpřílohové teda stravy, protože vy potřebujete cukry, proto aby fungovali jste vy energeticky váš mozek, proto je vhodné tam zařadit i tu rýži, i ty brambory, i ty těstoviny, obiloviny všeobecně mají omega-6, ale je to pořád, zase musíme říct, že něco zlé je pro něco dobré, potřebujeme tu energii. Takže takový vyvážený talíř je ideální. Ako je na tom řepkový olej? Řepkový olej je dobrý, ten má právě větší obsah omega-3. Takže kdybych si měla vybrat u nás, že jo, Česko, Slovensko, řepkový nebo slunečnico, vyberu si řepkový. Preto sa pýtam. Ja si aj kupujem řepkový, lebo to poznám, túto informáciu. Ono možná akorát na tom slunečnicovém ty řízky vypadají zlatěji. Potom je otázka, či bravčová mazí není lepšie. A teď to chci říct, a to sádlo je úplně nejlepší. Ale zase paradoxně, když si vezmeme máslo a margarín, moji rodiče milujou margarín, já si radši zvolím máslo a zvolím ho dobře, protože margarín má strašně velké množství omega-6, máslo zase má větší obsah omega-3. Ale keď vráťme sa ešte k tým rybám, keď nemám možnosť získať proste tú rybku niekde z norského fjordu, ale môžem si kúpiť len nejakú niekde v supermarkete, tak podľa čoho mám vyberať? Alebo ako mám zvoliť nejaký kľúč, že áno, chcem, aby tá moja ryba mala čo najviac tých prospešných omega-3? Podívat se samozřejmě na to, jak ta ryba jakoby vypadá. No v tom supermarketu tam asi ten zdroj přece jenom bude z těch farem, kde ty rybičky jsou krmeny těmi průmyslovými jakoby krmivy, ale pořád je to ta lepší cesta, než kdybyste si koupili, dejme tomu, kuřecí maso nebo vepřové maso. Jo, to taky musí být v tom jídelníčku, ale je dobře, že už jdete pro tu rybu. Nejlepší je taková ta, která bude plavat v té kádi, kterou vám třeba zabijou přímo na místě, anebo jestli existují nějaké prodejny přímo ryb, tak asi ideálně prostě zvolit tam. A ako je to s takým populárnym udeným lososom? Ten je výborný, akorát ten proces uzení úplně tak zdravý není.
A ešte aj trošku slaný. Ale je dobrý. A ryby v konzerve, oni prichádzajú o tie omega-3? Alebo všetky majú omega-3? Všechny mají omega-3, sardinky, známe to. Ale zase je třeba se podívat, v jakém oleji jsou naloženy ty sardinky. Zrovna dneska jsem řešila s jednou klientkou dotaz, jestli zvolit ty sardinky v těch paradajkách, jak říkáte u vás, anebo prostě v oleji, tak říkám, můžete zvolit oba dva jakoby způsoby, ale otázkou je, jaký olej, nebo v jakém oleji to je naloženo. Jo? Pokud je to olivový olej, ideální, není problém. Paradajky, taky ideální, nemím s tím problém. Horší by bylo, kdyby to byl, dejme tomu, nějaký opravdu slunečnicový, což věřím, že se ani tak nedělá, nebo nějaký sojový, kukuřičný. A keď sa vždy rozhoduje medzi olivovým olejom a vo vlastnej šťave, tak z týchto dvoch je ktorá tá konzerva lepšia? Já bych řekla, že obě dvě jsou dobré, jo, protože ten olivový olej zase je pro vás přísun těch omega-3, takže oba způsoby jsou správné. Existujú sardinky vo vlastnej šťave, to som ešte nevidela. Tuňák, hej, ale sardinky nie, lebo my kupujeme sardinky, zvykneme si dávať na raňajky cez víkend, takže rozmýšľam, že ale existuje v slnečnicovom, to viem, ale my domov kupujeme vyslovene v olivovom oleji. Takže chci říct k posluchačům, že pokud si říkali, tak teď jsem si koupila ty sardinky, ale a dělám dobře, tak jestli tam je slunečnicový olej, tak moc dobře nedělá. Čo sa stane, ak nebudem mať dosť omega-3, alebo ten pomer medzi omega-3 a omega-6 nebude vyvážený? Ako sa to prejaví? Tak, jak jsem říkala, omega-3 jsou protizánětlivé a omega-6 jsou prozánětlivé. Oni mezi sebou trošku soupeří o enzym, který se podílí vlastně na jejich práci v organismu. A pokud těch omega-6 budu mít víc, jakože skutečně je máme víc, tak se vystavují rozvoji takzvaného zánětu, tichého zánětu, což v našem případě může být ovlivnění srdíčka, cév, hladin cholesterolu typické a třeba i takové artrózy, reumatoidní artritidy, alergických projevů. Takže pokud se budu stravovat špatně, budu se odbývat, já jakožto člověk vytížený budu spíše tíhnout k fast foodům a nějakému rychlému občerstvení, tak skutečně to tělo vystavuju riziku rozvoje zánětu. Už jenom třeba i ovlivnění té imunity. Takže člověk se může cítit unavený, může začít problémy s krevním tlakem, může mít problémy s tím, že je častěji nemocný. Jo, může to být tím, že v té skladbě má špatný poměr omega-6 k omega-3. Tak to budeme asi my dve. Prečo? Pretože sme práve chore boli. Ja neviem, ja jem veľa rýb, takže nie som si úplne istá, či to bude tým. A ono to, nemůžeme to brát jako bernou minci, že teď jsem nemocná, aha, tak teď mám špatný poměr omega-6 k omega-3, to určitě ne. Tam těch faktorů hraje velkou roli spousta. Jo, ale může to být, samozřejmě. Je třeba se nad tím zamyslet, to, co jíme. Dobre, ak Lenka nemá rada ryby, dokázala by ako keby tú svoju potrebnú dennú dávku dostať do tela jedením nejakých orieškov? Výborné jsou vlašské ořechy, to znamená pozobkávat večer k něčemu dobrému ty vlašské ořechy, nebo si je zařadit do snídaně. Já vždycky doporučuji těm, kteří třeba ryby nemají rádi, chia semínka mají velký obsah omega-3 mastných kyselin. Když si je necháte přes noc nabobtnat, dejme tomu v jogurtu nebo v kokosovém mléku, samotný kokosové mléko má velký obsah omega-3 a dáte si k tomu ráno ovoce a ještě nějakých pár těch vlašských ořechů, tak máte úplně ideální zdravou snídaní s ideálním obsahem omega-3. A bavíme sa o takomto kokosovom mlieku, čo je v tej konzerve alebo v tej krabici? Ne, může být i v konzervě. Ešte si tam prisypeš tie zdravé vločky, ako komplexný sacharid. A nebo někdo má rád lněné semínko, tak tady jenom chci zdůraznit, že pokud někdo si řekne ano, ujím lněné semínko, protože má velký obsah omega-3, což je pravda, tak je důležité ale to lněné semínko rozdrtit a do půl hodiny zkonzumovat, protože velmi rychle podléhá oxidaci, to znamená zkažení, a tím si dodáte jakoby výbornou dávku omega-3, anebo když si děláte saláty, někdo nemusí olivový olej, vyzkoušejte lněný olej, protože ten má nejvíc omega-3 mastných kyselin, musí se používat teda jenom do studené kuchyně, to znamená nesmí projít teplem a dodá navíc i tomu salátu takovou oříškovou chuť. To znamená, že lanové semiečka, ktoré sú posypané niekde na nejakom pečive a sú upečené, tak tie už nemajú túto schopnosť? Ne. Tam je třeba opravdu narušit tu strukturu, aby se ty omega-3 uvolnily. Ja si kupujem už podrvené, ale teda skladujem ich dlhšie, kým ich zjem, takže ani tie?
Podléhají té oxidaci. Tady bych už měla trošku strach z toho znehodnocení. Jo? Možná si k ním i trošku přičichnout, podívat se, jestli to nezměnilo strukturu. Nie, vyzerajú dobre, voňajú dobre, ale som myslela, že mám o prácu postarané jedno, že... No, budeš si musieť robiť pekne v mažiariku. Ale kým si mažiar. Takže keď sa lanové semiačka zničia v podstate tej benefity nejakým pečením na pečive, ako je to v prípade orechov? Keď si chcem urobiť napríklad orechový závín z klasických vlašských orechov, oni sa zničia tie omega-3 aj v tom koláči? Ne, nezničí. Budete pěkně si v jablíčkovém závinu chroupat ty zdravé ořechy s omega-3 mastnými kyselinami. Akorát třeba takové mandličky už takový velký benefit omega-3 nemají. Takže já, která miluju mandle, tak už tolik těch omega-3 do sebe nedostávám. Tak ty vlášské majú najviac omega-3. A oni sú vlastne viac odolné voči tomu pečeniu napríklad? Jo, je to tak. Je to tak, ta struktura toho ořechu vevnitř prostě to ochrání. Dokážeme si omega-3 uložiť aj na horšie časy v tele? Ne. Že by sme sa nimi prejedli, že ideme napríklad do Chorvátska k moru a teraz tam stále si jeme. vytvořím zásobu. Áno, a prejedáme sa tam tých dobrých, kvalitných rýb a potom nemusíme, ja neviem, 2-3 mesiace teda. To určitě ne, jako to tělo je schopno to spotřebovat. Neříkám pár dnů, asi tam nějak ten poměr budete mít lepší, ale asi za 2-3 měsíce už to zase nebude takové. Takže Ema, po tým pádom ti nestačí jedna porcia v nedeľu treščej pečenie na raňajky. Budeš musieť pravidelne chrúmať aj orechy. Budem musieť prehodnotiť jedálniček. Budeš musieť veru. Orechy, anebo zařadit, jak jsem říkala, ty oleje i do nějaké večeře třeba v podobě salátu. Určitě. Nebo do smutíčka. Výborné, dneska je smutý hodně, že jo, oblíbené, takže dát si lžičku dobrého třeba rybího oleje, z treščích jater, anebo i toho lněného do smutíčka, tak taky dodáte prostě tu dávku, kterou to tělo potřebuje. A ako je to s tým klasickým rybím olejom? Ten je tiež plný omega-3? Ano. Ten má, samozřejmě záleží zase, jaký je zdroj, odkud ten rybí olej máme, protože, jak jsem říkala, jsou ryby s různým obsahem. Největší obsah mají teda treščí játra. Ty mají opravdu největší obsah omega-3, takže pokud by se rozhodl posluchač, že nemá rád ryby, nechce, nepoužívá a chtěl by poradit v lékárně, tak určitě, když mu poradí olej z treščích jater, tak dělá kolegyně v lékárně dobře, protože ten skutečně obsahuje největší obsah omega-3 mastných kyselin. Výhodou omega-3 nenasýtených mastných kyselín je aj to, že ak ich nedokážeme dosť zjesť v rybách a orechoch, vieme si ich kúpiť aj v lekárni. Aké účinky majú nenasýtené mastné kyseliny oficiálne potvrdené výskumami? Oni nejako zlepšujú imunitu, ste hovorili, že sú na srdce, na oči, na mozog, na pamäť. Povedzte nám niečo také bližšie, také nejaké pikošky zdravotné. No také pikošky, to mám taky ráda, třešničky na dortu. Jakoby v rámci lékárny my samozřejmě si musíme držet takzvaných zdravotních tvrzení, které nám předkládá nařízení Evropské unie. Již dlouho teda nebyly novelizovány, ale musíme prostě se držet tady tohoto, takže opravdu omega-3 mastné kyseliny přispívají ke správnému fungování kardiovaskulárního systému. Je to vždycky napasované na dávku, to znamená 250 mg DHA a EPI. Přispívají ke správnému fungování vlastně mozku, přispívají ke správnému fungování očí, přispívají ke správnému vývoji očí a mozkových funkcí v těle matky, když maminka během těhotenství užívá ještě jakoby naddávku doporučenou, to znamená 200 mg nad doporučenou denní dávku. Přispívá ke správnému vývoji očí u dětí do 12 měsíců věku v dávce 100 mg. Ale samozřejmě potom jsou takové ty pikošky, které už v tom nařízení Evropské unie nejsou zmíněné v zdravotních tvrzeních, že existuje mnoho klinických studií, které se věnují omega-3 mastným kyselinám. A já, protože se tomuto tématu hodně věnuju, tak třeba v případě psychických poruch, úzkostných poruch, pacientí s depresivníma poruchama, kteří užívají antidepresiva, tak je klinicky potvrzeno, že pacienti, kteří k antidepresivům užívali omega-3 mastné kyseliny, mají lepší terapeutickou odpověď. To znamená, když to řeknu laicky, omega-3 mastné kyseliny jsou parťáci pro antidepresiva. Nebo pacienti s úzkostnou poruchou daleko lépe zvládají díky doplnění omega-3 mastných kyselin
tady tyto své stavy. Potom další třeba klinická studie hovoří o tom, že pokud maminka užívá v době těhotenství omega-3 mastné kyseliny, bylo menší procento narozených dětí s poruchou autistického spektra anebo s poruchou ADHD, kterých je dneska třeba hodně. A těch benefitů bychom našli určitě celou škálu, protože těch studií je dneska nespočet. A majú ty trojky nejaký význam aj pre tie deti, ktoré už ten autizmus majú? Určitě působí právě na takovou tu soustředěnost, tu paměť, pozornost, když to tak řeknu. Takže proto dneska už najdete právě omega-3 mastné kyseliny i jako součást třeba právě lékárenského sortimentu, protože se dávají dětem, které mají problém s tou poruchou té soustředěnosti. Nemusí to být ani autismus, ale prostě máme děti, že jo, divoké, neposlouchají ve škole, nemůžou se soustředit a tam právě ten jejich vliv na tu mozkovou činnost je velkým benefitem, takže se skutečně hodí pro užívání i tak malých dětí. A oni to vtedy užívají vo formě nějaké kúry, že několik měsíců? Užívají to třeba po celý rok, protože pokud maminka není schopná zabezpečit, a asi jsme maminky, že dáme tomu dítěti 3krát týdně rybu, kterou si bude muset třeba ještě odkostit, a nebo dítě asi vám nebude jíst každý den vlašské ořechy nebo chia semínka, nebo aspoň moje děti teda ne, tak si myslím, že doporučená denní dávka omega-3 mastných kyselin v podobě doplňku stravy, to znamená rybího oleje, třeba lžičku, anebo v podobě nějakých kapslí, tak určitě není na škodu. Keď si dám nejakú kapsulu a užívam nejaké lieky, majú nejaké interakcie spolu omega-3 s nejakými liekmi? Ne, určitě ne. Tam spíš je jenom o to, je to olej. Takže já doporučuji svým pacientům užívat vždycky s jídlem nebo po jídle. Protože ta kapsle přece jenom, než se rozpustí, je to olejového základu, nemusí to pacientům dělat dobře, takže vždycky s jídlem nebo po jídle. Ale jako, co se týče ovlivnění účinku léku jako takových, ne. A môžem ten olej nie jesť, že si ho dám na lyžičku a prehltnem, ale že si ním pokvapkám šalát alebo nejaké studené jedlo? Přesně tak. Dneska existují oleje, které jsou třeba bez příchutě a ani nemají pachuť rybiny. Jo? Nebo jsou i ochucené citronem a jakoby dát si tu třeba v případě některých výrobků, kde vidíme, že ta doporučená dávka je v té kávové lžičce, tak opravdu stačí ta kávová lžička na ten salát, když vím, že mi ho nesní celá rodina, ale sním ho sama, tak děláte dobře. A je lepší užívat ho ráno alebo večer? Ráno anebo kolem oběda. Já zrovna dneska jsem zase řešila s jedním pacientem, říká, že užívá omega-3 mastné kyseliny a že se mu zdá, že když to bere večer, že špatně spí. Jak už jsem říkala, tam opravdu ty omega-3 mastné kyseliny mohou, a studie to potvrzují, působit na proces myšlení, na tu kognici. A někteří citliví jedinci prostě se mohou v noci budit, takže raději si to vzít ráno, třeba po snídani. Takový pravidelný rituál ranní udělat. A keď si idem tie tablety teda kúpiť, alebo ten rybí olej do lekárne, na čo všetko by som sa mala zamerať? Teda iba na to, že by mal byť z tej treštej pečene? To je velkým benefitem, jestli je to forma takzvaná triglyceridová, protože na trhu najdete triglyceridovou formu a etylen esterovou formu. A triglyceridová forma je vhodnější, protože má skoro 70% vstřebatelnost a skoro až 40% biologickou dostupnost. Je lepší než ta forma etylen esterová. Takže určitě na to znamená zdroj, co se používá eventuálně jako vehikulum, a na tu dávku, která tam je uvedena. Pro nás je směrodatné ty dávky DHA a EPA. To jsou ty omega-3 mastné kyseliny. A pokud to odpovídá 250 mg, tak je to ta správná dávka. Je rozdiel v tom, koľko potrebujú seniori, deti, športovci, tehotné ženy alebo ženy počas menštruácie napríklad? My se musíme držet právě toho doporučení, co se týče toho nařízení. Ale když to řeknu zase ze svého pohledu, těhotná žena potřebuje větší dávku. To znamená, k doporučené denní dávce 250 mg DHA potřebuje ještě 200 mg DHA navíc. Když se podíváme na sportovce, pro ně je zase vhodnější než ta DHA, která je taky důležitá, EPA jako druhá složka, protože EPA je velmi důležitá pro srdce, pro výkon. A pro starší populaci je velmi důležité obě dvě ty složky. Ale my bychom se měli držet doporučeného dávkování, to znamená to
co je uvedeno podle nařízení Evropské unie. Když se budeme bavit o té starší populaci a chci tomu pacientovi dopřát ještě něco navíc, tak by si asi vybrala ten rybí olej z trestčích jater, který má navíc přidaný vitamin D, protože seniorský věk potřebuje vitamínu D víc ještě než my mladí, a pokud žijeme u nás v Evropě, myšleno tady Česko, Slovensko, kde toho sluníčka od října do března nemáme tolik, tak potřebujeme toho Dčka daleko víc. My sa tu celý čas rozprávame o tom, koľko omega-3 a 6 máme mať v tele, ale ako ja vôbec prídem na to, v akom ich mám pomere? To sa zisťuje nejak z krvi? Ano, zjišťuje se to v krvi. Dneska už jsou specializované laboratoře, kteří vám za vaši teda úplatu změří tento poměr. Ono, jakoby ty výsledky trvají třeba delší dobu, ale skutečně jste schopni si třeba dneska změřit, zjistíte, že máte 15:1, rozhodnu se, budu užívat omega-3 mastné kyseliny a počasí si zase změřím a uvidím, jak to bude fungovat, ale dá se to změřit. A ako dlho trvá, kým sa mi zlepšia hodnoty, keď si potom buď nastavím správne jedálniček, alebo teda začnem užívať rybí olej? Já si myslím, že to začne během 2-3 týdnů. Záleží fakt, jakou máte stravu. Jestli vás nepřepadne nějaká infekce, kdy to tělo zase potřebuje daleko více. Jo, těch faktorů je víc. Jasné. Pani doktorka, zhrňte nám prosím na záver 5 najdôležitejších faktov o omega-3 mastných kyselinách, ktoré sme si dnes povedali. Tak, jsou důležité pro naše tělo, životně důležité, esenciální, nejsme schopni si je vytvářet, musíme je doplňovat společně s omega-6 mastnými kyselinami, kde je ale důležitý samozřejmě správný poměr. Buď doplňuji v podobě stravy, to znamená tučné ryby, oříšky, chia semínka, správné oleje, lněný, avokádový, konopný, kokosový, anebo potom v případě toho, že si to nemůžeme dovolit, nemáme rádi ryby, tak v podobě třeba doplňků stravy, které obsahují nejlépe olej z trestčích jater a obsahují adekvátní dávku DHA a EPI, jakožto omega-3 mastných kyselin. A proč jsou důležité pro naše srdce, pro naše oči, pro náš mozek, imunitu, aby vlastně celkově naše tělo bylo chráněno před zánětem. Pred natáčaním každého podcastu vyzveme ľudí na sociálnych sieťach, na Instagrame a Facebooku časopisov Dobré jedlo a zdravie, aby sa nášho hostia niečo opýtali. Pre Gabrielu Kroupovú prišli tieto otázky. Maria nám napísala: mňa by zaujímalo, aké výživové doplnky si v jesennom období dáva farmaceutka pani Kroupová. Děkuji za dotaz. Tak, omega-3 mastné kyseliny, to je jasné, protože jsem člověk velmi vytížený a ta moje strava úplně nevypadá tak vzorně. Nejsem schopná si teda vařit každý večer krabičky tak, aby to bylo úplně správně, co se týče poměru. Proto užívám omega-3 mastné kyseliny v podobě teda rybího oleje z trestčích jater a mám ráda ten, který je ochucený a pro mě pohodlná kávová lžička denně, která nahradí prostě adekvátní porci té ryby. Další z věcí je vitamin D. Vitamin D v dávce 2000, který je velmi důležité pro správné fungování imunitního systému. My všichni víme, že je na kosti, zuby, ale vitamin D je velmi silný antioxidant a chrání moje buňky, které já sama vystavuju tomu stresu. To znamená, je oslabuju před působením potom bakterií, virů a tak dále. Takže vitamin D v adekvátní dávce. Na podzim je to vždycky vitamin C, protože nejsem třeba schopná tolik už užívat to ovoce a zeleninu tak jako v létě. Takže vitamin C, který si dávám až v dávce 500 mg, byť je to teda dávka vyšší, protože doporučená denní dávka pro dospělého jedince je 80 mg, což stačí, ale mně to takto funguje. A pokud se, nedej Bůh, stane, že Kroupová onemocní, tak já mám teda ráda beta-glukany v akutní formě. Vždycky, když už cítím, že na mě prostě něco leze, jak se říká, tak si i hned nasadím beta-glukan, kvalitní beta-glukan, anebo černý bez. A vitamín D si dávate samostatne alebo ako súčasť v rybom oleji? Lebo viem, že existuje rybí olej, ktorý Dávám obsahuje si ho vitamín samostatně. Já jsem si nechávala asi rok zpátky dělat odběry právě vitaminu D, protože i tehdy gynekoložka mi to doporučovala, ale o vitaminu D bychom se mohli zase tady bavit hodiny. Proč?
A zjistila jsem, že byť jsem člověk, který jako má rád sluníčko, nemám problém s opalováním a tak dále, tak jsem ho měla hluboko pod normu. Takže já si ho dávám ještě navíc. Ono samozřejmě jsou doporučené denní dávky, kterých bychom se měli držet, ale přece jenom některé lidské tělo má nároky vyšší, takže si dávám ještě navíc takto. Miloš nám napísal, pamätám si časy, kedy sme v škole dostávali za lyžicu rybieho oleja. Stále chutí tak strašne, alebo sa zlepšila technológia a už je aj s príchuťou jahôd a pomarančov ako všetko? Já taky zdravím pana Miloše, byl to pan Miloš, že? Ano. Tak pane Miloši, já si to pamatuju taky. Když jsme se jako všichni, ještě jsme se tady bavili, že to bylo o tom, že jsme každý dostávali ze stejné lžíce celá třída 32 dětí ten rybí olej, takže přirozená stimulace imunity i přes lžičku, která byla hliníková, ještě mimo jiné, ano, jako bohužel už mám svůj věk. Ano, a tehdy to bylo i o tom, že ten rybí olej hodně zapáchal. Ono to bylo po té rybině, protože ten rybí olej nebyl tehdy technologicky zpracovaný tak, aby tak rychle nepodléhal oxidaci. A ono, ten rybí olej smrdí hlavně proto, čím víc začne jakoby se dehonestovat tou oxidací, tím víc se začne zapáchat. Proto dneska ty rybí oleje skutečně jsou zpracované technologicky tak, že tu rybinu tam ani necítíte, i když to je třeba natur, jakoby přirozená chuť, anebo dneska máme ochucené třeba citron, pro děti myslím, že nějaká ovocná příchuť. A jediné, co musím říct, že někteří třeba řeknou, že po nějaké čase, když třeba ráno si dají tu lžičku, tak za hodinku třeba cítí trošičku nějakou, jo, ale není to každý. Takže opravdu to není už ta rybina, co to bylo, a myslím si, že je to velmi pohodlné na užívání. Lucia nám napísala, užívam 3 omega kyseliny v tabletách, chcem sa opýtať, keď si jeden deň zabudnem dať, mám na druhý deň zdvojnásobiť dávku a keď zabudnem 2 dní, mám ju potom strojnásobiť? Určitě ne. Dodržujte doporučenou dávku, kterou je, protože otázkou je, jestli to byly kapsle, anebo to byly oleje. Ono přece jenom ta zvýšená dávka toho oleje může mít kromě sice benefitu omega-3 mastných kyselin i potom laxativní projev. Aneta sa pýta, ak sa môj otec dlhodobo stravuje nezdravo, dokážem zabezpečiť doplnkami výživy, aby stráva na neho nemala tak veľký negatívny dopad? Určitě. Čím dřív začnete u tatínka, tím lépe. To znamená starat se o to, jak se stravuje, protože pokud ho trápí už vícero nemocí a vidíte, že se nestravuje úplně dobře, u těch starších lidí už je to jenom, začíná to pitným režimem, co si budeme povídat, to je úplně špatně, velká zátěž potom pro ledviny. A tak se snažit i právě přemýšlet nad skladbou jeho talíře, a pokud máte ty možnosti, tak musím tam uvařit něco dobrého, zdravého, co bude ochoten sníst. Katka by chcela vedieť, či aj zmrazený losos má omega-3. Ano. Dobre. Ale čím víc je oranžový, tak tím jich má méně. Mirka sa pýta, keď mi nechutia ryby, môžem odporúčanú dennú dávku omega-3 získať z orieškov, koľko by som ich mala zjesť denne? Dneska sme sa už o tom rozprávali, že môžeme oriešky jesť. Večer vy ste vraveli, že koľko je to gramov? 100 gramů. 100 gramů vlašských ořechů. Ne moje milované mandle, ale vlašské ořechy. A ostatné orechy sú na tom ako? Už jsou na tom, mají také omega-3 mastné kyseliny, ale co se týče jakoby obsahu, tak už se to liší, ať už jsou to kešu nebo mandle, tak ten obsah už je menší. Ale když si je dáte, tak neuděláte špatně. Jo, pořád je to lepší, než kdybyste si dala, dejme tomu, hermelín nakládaný ve slunečnicovém oleji. Který ale taky dobře chutná. Prejdeme k rubrike Môj obľúbený recept a ja by som vás chcela poprosiť, keby ste nám prezradili recept, kde je vyvážený pomer omega-3 a omega-6 mastných kyselín, taký, ktorý si aj vy sama ráda doma pripravujete. Já jsem si teda připravila 2. Takže otázkou je, kdo se v čem najde, protože ne každý úplně má rád ryby, nebo nemůže si je dovolit. Takže když se bavím o té snídani, já už jsem to dneska tady říkala, ideální je jsou chia semínka a kokosové mléko. To znamená 1/4 hrníčku chia semínek, necháte nabobtnat v šálku kokosového mléka. Můžete si to rozdělit i do 4 dávek, třeba pro celou rodinu. Když to takhle necháte v lednici, uvidíte ráno, že máte takový krásně nabobtnaný puding kokosový s chia semínkama. Nakrájet si k tomu ořechy a vlašské ořechy a ovoce. Máte plnohodnotnou snídani.
A druhý recept, který mám, protože mám syna, nebo oba dva synové velmi sportují, ale ten starší vrcholově, tak jsem musela zvolit, protože má velmi rád bohužel i nezdravé věci jako smažené, nějaký zdravý způsob toho smažení, takže jsem si pořídila domů horkovzdušnou fritézu. A dělám v té fritéze právě lososa, který mám jakoby lehce nasolený s provencálskýma bylinkama na jedné půlce a na druhé půlce mám batátové jakoby brambory. Batáty, které mám na kostičky a vlastně, když to takto nachystám, tak to celé zastříknu jenom olivovým olejem ve spreji. A nemáte to jakoby smažené, ale přitom to velmi dobře chutná a máte tam ten olej, máte tam ten protein, máte tam ty omega-3 mastné kyseliny i 6, protože losos má i ty 6 a máte tam i ten sacharid. A protože batáty mají velký obsah beta-karotenu, vitaminu C, vitaminu E, takže antioxidantů jako takových a mají i dobrý glykemický index, tak pro mě tohle je takový vyvážený talíř třeba na oběd. A tú rybu alebo tie hranolky aj obalíte v nejakej múke alebo niečo také, že úplne čisto naturálne Úplně sú? čisto naturálne, ta horkovzdušná fritéza, musím říct, že to je úžasná věc, kterou jsem si naučila používat, protože skutečně to vůbec není třeba. Ono vám to krásně udrží pospolu, protože tam si navolíte samozřejmě program, který je potřeba na tu danou věc, ať je to ryba, maso, brambory, cokoliv a máte opravdu nádherně nachystaný talíř. Skvelé. Je to super, až mám chuť sama jesť. Ja myslím si, že dnes, keď prídem domov, zamiešam kokosové mlieko z chia. A tiež som inak na tým rozlišala, že hovorí si, že no dnes večer to asi vyskúšam, dám to do chladničky. Mám všetko doma. Ale samozřejmě dá se udělat i jiný typ ryby, kdo má rád. A kuřecí maso samozřejmě je zdravé, ale v rámci obsahu třeba omega-3 mastných kyselin, když si srovnáme tu stejnou porci lososa, kterou já bych nachystala, a stejnou porci kuřecího masa, tak losos bude mít 2000 mg omega-3 mastných kyselin a to kuře bude mít jenom 32 mg. Takže určitě drůbež jako taková patří do našeho jídelníčku, ale je třeba nad tím přemýšlet, že ne třeba každý den úplně. A ja by som to uzavrela tým, že dajú sa nájsť ryby, aj keď tí, ktorí ich nemajú radi, sa dajú nájsť aj také, ktoré im budú chutiť. Určite. Tá ponuka je široká. Přesně tak. Tak veľmi pekne ďakujem, že ste prišli k nám do podcastu, za skvelé rady aj za super recepty. Děkuji taky za pozvání a všem přeju, aby zlepšili svůj poměr omega-3 k omega-6 mastným kyselinám. To si všetci prajeme. Šéfredaktorky magazínov Dobré jedlo a zdravie Ema Pospíšilová Tekeliová a Lenka Dubašáková Štefánková spojili svoje sily, aby zistili, aké jedlo pomáha proti rakovine, kedy vám klobása a čokoláda neublížia pri diete a kedy si môžete dať pohárik po športe. Každý týždeň vyspovedajú odborníkov a špecialistov, aby sa nám všetkým dobre jedlo a zdravšie žilo. Tento podcast vám priniesol norské prémiové rybie oleje Müllers Omega-3 pre silnú imunitu, zdravé srdce a lepšiu pamäť. Keď sa ma spýta, že najkrajšie životné obdobie, tak to bolo to, keď sa mi narodila dcéra. A najťažšie bolo, keď mi dcéru zobrali. Témy, o ktorých sa nehovorí ľahko, no o to dôležitejšie ich počuť. Čiže ja keď som bola najviac smutná vnútri, som bola vždy najviac usmiatá na všetkých. Všetkým som sa snažila vyhovieť. Dobré správy zo života. Inšpirácia, ktorá pomáha kráčať ďalej. Počúvajte nás na všetkých podcastových platformách.